Ahoj discgolfisti, vítám vás u svého dalšího videa a teďka se podíváme na to, jaký disky jsem vlastně házel skoro většinu minulý sezóny a se kterými disky vlastně budu i teďka začínat, protože jsem přes off-season úplně neměl čas vyzkoušet něco jiného. A začnu s tím, co budu nosit na zádech. Budu pokračovat se svým krásným Grip AX5, Simon Lizotte edice Angry Ape. Je to pohodlný bag na záda, jo, určitě bych chtěl trošku něco většího, ty kapacity tam není úplně nejvíc, často, když jdu na turnaj na kolo, tak musím přemýšlet, jaký disk nechám doma, což úplně za mě není ideální, protože pak přijde nějaká situace a budete litovat toho, že tam ten disk navíc nemáte. Ale i přesto zatím i vlastně kvůli ceně zůstanu tohle disku, protože ty bagy, které se mi líbí, tak stojí 7000 plus, což mi přijde škoda. To je bag a pak mám ještě Zuku, kterou budu určitě brát na všechny vhodná hřiště. Tak se jdeme podívat na disky. Začneme mými patovacími disky. Jako celou minulou sezónu budu patovat z PX3 300 plastik, což je vlastně základní, je to něco jako medium. Je to patr s velkým beadem. Mně vyhovuje grip, kde mám ukazováček přímo položený na vlastně tom beadu. Jediný, s čím mám trošku problém, tak jsou delší patry. Na to už je moc stabilní. A tak jsem přemýšlel, zkoušel nějaký jiný patry, ale nic mi do ruky moc nesedí. Takže tohleto budu používat asi úplně na všechny paty i z větší vzdálenosti. Dalším patrem v mém bagu je Atom Electron Soft. Za prvý ho používám občas fakt i na ty delší paty, zejména kdy potřebuji házet eníčko. A druhý využití, který má, tak je drivistička nebo jakýkoliv. Je lehce nestabilní, ale když mu dám full power, hodím ho v lehkém eníčku, tak on se krásně srovná, nepřerve se, takže drží potom to eníčko nebo pak letí rovně. Dalším diskem je Proxy Neutron. Je to zase strašně příjemný do ruky na power grip. A pro mě je to úplně rovnej disk. A když potřebuju rovnej hod, tak se do něj můžu full power opřít. Poletíme rovně, maximálně mi malinko flipne, ale tak to se dá vyvážit buď to lehkým hajzříkem, a nebo pak už beru třeba stabilnější disk. Beru to trošku po stabilitě nahoru. A další disk je Zone v titanium. Já vlastně nosím s sebou dva zóny, nosím v Z v titanium. A v tom Z bych řekl, že to je asi jeden z těch nejstabilnějších zónů, co můžete mít. V titanium, stejně jako třeba v ESP hmotě, je víc rovnej. Takže když nepotřebuju tolik fejdů, potřebuji spíš rovnější hod, tak si beru tenhle v titanium, což není až tak často. Ale pro mě asi nejvíc využívaný disk a vlastně možná i můj nejoblíbenější je tenhle zone v Z-ku. Používám ho úplně na všechny příhozy, ať už je to backhand, forehand, nějaký lehký flexy, hajzru. Pokud nemáte, tak určitě běžte vyzkoušet. Je to skvělý disk. Toť všechno z mých patrů a můžeme se přesunout na midrange. Mám pouze 3, který jsem používal nějak víc. Prvním diskem je tenhle ten krásný Hex v Neutronu. Už je poměrně dost obitej. Má krásně stabilitu takovou, že když mu dám třeba 80-90%, tak mi lehce flipne a pak drží ten úhel, co má. Jsem hodně zkoušel Detour, úžasný disk, jenom už tam měl trošku víc nestability, takže se mi občas i přerval. Tohleto mi vydrží mnohem víc, takže obitej Hex, skvělá volba. Pak co se týče nějakého stabilnějšího disku, zkoušel jsem to hodně, tak mi Matěj Vojtík i Kuba Semerád doporučili Trust. Můžu se do něj naplno opřít, nikdy mi moc neflipne, skvěle drží v protivětru. Jediný co, tak tenhle byl trošku stabilnější, než bych potřeboval, zejména když jsem mu nedal třeba potřebnou energii, tak mi vyfejdoval dřív, než bych potřeboval. Budu s ním určitě začínat na začátku, ale je dost možný, že se z mýho bagu dostane. Další disk, trošku novější, je MD5 v Glow Sea Line. Strašně příjemný disk do ruky. Já ho používám výhradně teda na backhandy, na forehandy mi lítá strašně. Je to disk, který dokáže letět chvilku rovně, ale pak je fakt stabilní.
Já jsem začal mít rád hodně stabilní disky ke konci sezóny, házet flexshoty, anebo jenom prostě hajzry. Tohle je úžasný disk, doporučuji. Jdeme se přesunout k fairwayům. Jak koukám, tak fairwayů mám 5. Prvním diskem je mantra v Ethosu. Je to tuším něco jako 9.5 minus 2.2. Je to poměrně dost nestabilní disk. I proto ho používám v podstatě výhradně na rollery. Nemám ho až tak často v bagu. Vezmu ho podle hřiště. Pokud nemáte jakou vzdálenost, tak vám poletí krásně dlouho, udělám krásný esíčko. Pro ty, co máte větší vzdálenost, tak je to úžasný roller, který dokážete dostat na zem poměrně rychle a potom pojede hodně daleko. Další disk je Vandal od Dynamic Discs. Tady mám krásného Deadpoola od Šimona Smětala, díky za něj. Je to disk, který jsem používal taky hodně na rollery, kdy jsem nepotřeboval něco tak nestabilního, takže aby mi to jelo díl rovně. Potom jsem to nějaký turnovery používal hodně. Když ho dokážu dobře trefit, tak mi letí skoro stejně daleko jako všechny distance drivery. Fakt má potenciál neskutečný, takže doporučuji. Pak malinko stabilnější disk je tahle CD1 v Sealineu. Měl jsem z konopiště, tu už jsem obouchal, takže jsem ji vyměnil za další CD1 a je to disk, který mi udělá malinkatý esíčko, lítá spíš rovně, na forehand je skvělej, málo fadeuje, prostě jakovej control driver, ideální pro všechny. Pak mám malinko stabilnější, je to Raptor. Tohle je asi disk, který mám v bagu nejdýl. Podle mě ho mám třeba už tak 3-4 roky v bagu, takže to je skoro, co jsem začal hrát disc golf. Vím, že mi ho doporučil přímo Kuba Koštel. Je to jeden z prvních ranů, proto je ten plast takový tvrdší, extrémně se mi líbí. Trošku bych chtěl, aby měl větší stabilitu. Řekl bych, že je to pro mě takovej dlouhý, malinko obouchaný zón. Pokud fouká proti vítr, tak už to není nic ideálního teda. Tam bych volil něco stabilnějšího. Je to prostě taková moje láska, kterou z bagu úplně dát nechci. Poslední fairway driver, který mám v bagu, tak je FD3 alias Doombird 4. Jestli tenhle disk neznáte, tak je to hodně moc stabilní disk. Já jsem si to oblíbil, ať už na backendy, na forehandy, házím s tím flexliny. Dokáže se to dostat skoro z jakýhokoliv eníčka. Je to docela vzácný disk, ale je to fakt skvělý a v bagu mi určitě zůstane. Takový bych řekl, asi pro mě největší překvapení minulý sezony, tak je TDčko S-lineový. Sice tady má na turnu -2. Dal bych mu o něco míň. Lítá mi dost podobně jako Vandal, ale nedokážu ho přervat tolik. Takže se na něj můžu vlastně víc spolehnout. Minulou sezonu jsem ho ještě tolik neházel, ale doufám, že tuhle sezonu mi bude lítat hodně, protože na turnover je to úžasný disk, dáte mu lehký hajzřík, on vám flipne do flat a pak letí do nekonečna. Další disk je Vulture, tohle je UVZ Glow. Je to disk, který když dáte na sluníčko, tak vám změní barvu do fialova, taková vychytávka. Jinak je to disk s číslama 10502. Hodně rovnej disk s lehkým fadem na konci. To je to, co mám rád. Nemám rád moc disky, který turnujou. Líbí se mi, když ho prostě vyšlu na nějakou lineu, tu drží od začátku až do konce a vlastně pak tam mám jenom nějaký lehký fade na konci. To je přesně tenhle ten disk. Doporučuji. Mám tady dvě DD1. První je DD1 v Horizonu. Zase tady mám die od Šimona Smětala. Díky za to. Pokud jste nezkoušeli DD1, je to podobný jako Grace, jako Wraith. Za mě teda DD1 je nejlepší. Lítá fakt hodně daleko. Pokud házíte zatím jenom třeba fairway, je to skvělý disk na nějaký přechod k distance driverům. Je to 11 a zrovna tenhle Horizon Plast je pro mě úplně úžasný. Sice se hodně obouchává, ten disk asi půjde brzy z bagu, protože už začíná být docela dost flipy. DD1 je za mě úžasný disk. Potom tady mám druhou DD1. Tuhle jsem dostal za 50 nejlepších zákazníků u Discmanie za rok 2023. Je to DD1 v gloučku.
a oproti v tom Horizonu, tak je to o dost stabilnější. Pro mě je tohleto asi jeden z nejvíc házených disků za tuhle sezónu. Je to zase disk, který hodím, letí mi v podstatě rovně a pak má jistý fade na konci. Házím ho na backendy, na forehandy. Tenhle už má teda dost za sebou. Už začíná být malinko flipy. Mám tady pak ještě 4 náhrady. 2 disky mám od Bohdana, který mi úplně seděly. Takže jsem rád, že budu mít nějakou náhradu a určitě tohleto budu házet dál, minimálně v další sezóně. A pak tady máme 12 speed disky, mám jich tady 5. Mám to podle stability, začnu tím nejméně stabilním. Je to Nordic Phenom 3, neboli DD3 Horizon. Po nějakém užívání, fakt ty Horizony docela odcházejí rychle, tak začal být docela flipy, ale pořád má takovou jako hezkou stabilitu, že dokáže letět daleko, takže na nějaký hyzer flip, nebo když tomu disku dám větší vejšku, tak mi udělá krásný esíčko, neskutečný potenciál do letu. Je to fakt skvělý. Zapomněl jsem ještě na jeden disk. Ještě se vrátím k těm DD1, mám tady ještě jednu. Tohle je vlastně jedna z prvních DD1 Horizonových, který jsem měl. Už je hodně obouchaná. Nosím ji sebou hlavně, když jsou nějaký hody do kopce, a nebo když potřebuji něco fakt hodně nestabilního. Miluju hod třeba v Budějovicích na 18, musíte házet kolem manda, vezmu tenhle disk, náru ho plnou silou do vzduchu, on prostě letí, pak jenom udělá prostě tohleto a letí krásně doprava. Jo, něco takového jako astronaut nebo extrémně nestabilní disky, hodí se to, když to takhle dokážete vyvěsit někam vysoko, tak to pak letí úplně nesmyslně daleko. Takže tohle je zase disk, který využívám jenom na specifických hřištích a jamkách. Mám tady Cloudbreaker ve Special Blend S-Line. Těchto těch disků jsem vyzkoušel víc a tenhle ten červený z nějakého důvodu byl malinko stabilnější. Už je malinko taky obouchaný, ale je to takový, bych řekl, můj docela distance disk. Když fouká malinko protivítr, nemůžu si tam úplně dovolit házet toho Nordic Phenoma 2, tak vezmu tenhle ten, mám ho rád strašně na forehandy, je to parádní. Pak takovej můj hlavní distance driver je Horizon Cloudbreaker. Už začíná malinko flipovat, takže na novou sezonu půjde do bagu možná novej taky, ale strašně mi vyhovuje na backendy, na forehandy. Zase je to takovej disk na začátku, který mi v podstatě letěl skoro jenom rovně a pak fadenul. A teďka mi tohle samý hlavně dělá na forehandech, kde mi v podstatě neflipne, ale letí dlouho rovně, pak zafejduje a mám ho jako max distance disk, vlastně se do něj můžu opřít a vím, že se mi vrátí, pokud nefouká nějaký nesmyslný protivítr. Co se týče vlastně distance driverů, tak za ten rok nějakých těch hlavních vyměním, bych řekl, minimálně 4. Ať už, že se mi stane, že ho ztratím, anebo hodně se obouchávají, minimálně tyhle ty Horizonový. Ten plast je příjemný, ale nevydrží tolik. Teď se přesouváme k těm stabilnějším kouskům. První, který jsem zařadil do bagu, tak je Halo Destroyer. Teď už taky není tak stabilní. Bohužel mi nevyhovuje tolik na forehandy. Když foukal nějaký protivítr, když jsem potřeboval fakt, aby zafejdoval doleva, vždycky jsem vytáhnul ten disk a vlastně mě nikdy nesklamal. Teďka už začíná být trošku flipy, proto mám tady asi dalších 5 náhrad, který budu potom na začátku sezóny zkoušet. Prostě potřebuji víc distance driverů, který budu mít vyzkoušený, když se mi něco s nějakým stane, tak abych měl v záloze a věděl, jak budou lítat. To vlastně doporučuji i vám všem, abyste měli v záloze minimálně jeden těch distance driverů, to je nejvíc znát. Tam potřebujete ten disk znát, co vám bude dělat, co vám udělá v protivětru. Takže ideální, když na trénink berete sebou minimálně 2 nějaký hlavní distance drivery. A asi poslední disk, který jsem ke konci sezony teda už tolik nebral sebou, ale během sezony jsem použil hodně, tak je tahle S-Lineová Swirl PD2, která vyšla v Mystery Boxu minulý rok. Je to hodně stabilní disk. Používal jsem ho teda zejména na forehandové hody, kdy jsem je házel v lehkém eníčku
letěl mi docela dlouho rovně, ale je hodně stabilní, má tam fadeu fakt hodně, takže pokud potřebujete nějaký hodně stabilní distance driver, máte rádi možná trošku něco i placatějšího, tak PD2 v S-lineu nebo v tomhle Swirl je skvělá volba. A tohle to bylo takový ty základní disky, které jsem nosil skoro celou sezónu. Samozřejmě těch disků, který jsem házel, zkoušel, je mnohem víc. Budu je teďka na začátku sezony testovat, pomalu je dostávat do hry. Co takhle z hlavy vím, tak chci vyzkoušet víc nové Glacier od Discmanie, což je takovej lehce stabilní midrange. A určitě budu zkoušet víc distance driverů, který potřebuji mít do zásoby, protože, jak říkám, hodně se ztrácejí a taky se hodně obouchávají. A tam každý zlomek stability, který ztratí, tak je pak strašně znát v jakýmkoliv protivětru. Takže tohle jsou mý disky, dejte mi vědět, jestli házíte něco podobného, případně mi napište svoje disky, které máte rádi nejvíc ze všeho. A to je pro teďka všechno. Ať to lítá.